5, 4, 3, 2, 1, 5. Ale už není skoro sníh. No. Budeme to muset vytáhnout celé na hřebeny. Tak já hraju Josefa Ressler Ořovského, což byl vlastně významný český sportovec. A kromě toho, že to byl lyžař, tak třeba jezdil vodní sporty a byl to bruslář. A vlastně on třeba byl taky člen Českého lyžařského svazu a olympijského výboru českého. A třeba jako první sjel Václavský náměstí na lyžích. Ich bin Ressler Ořovský, Vorsitzende des Skiverbands in Königreich Böhmen. Dem ältesten Skiverband auf der Welt. Jsou nejsložitější boty úplně na place. Jedna trvá 4 minuty. Byl to vlastně vysoce ravnej a schopný člověk. Vlastně byl i diplomatem. A přátelil se s Gutem Jarkovským a spolu vlastně se zasloužili, že teda se startovalo na olympijských hrách v Helsinkách pod českým praporem. Ready and action! 30. A vlastně hned jsem strašně stál o toto hrát, i když nejsem úplně sportovec. Ten scénář mě prostě natchnul. 1, teď! Tohle se tady stane jednou za 10 let. Jestli člověk šněruje 4 minuty boty, pak zjistí, že nejsou jeho a že se spletl. Teď!